Takže ahoj, vítejte u tohoto videa. Budu natáčet moji Little Pet Shop sbírku. A kdyby to někoho zajímalo, no tak jich mám 123. A některé se musela položit, protože moc nestojí. Takže jdeme na to. První je tady takovýhle plišový, jo. S tím jsem taky počítala, ale jakože s tím jsem počítala, že je taky Pet Shopak, tak jsem připočítala ještě, jsem měla jich 122, ale jsem zapomněla na tady toho, no tak prostě 123 s ním, jo. Je to pavouček, no. Tak jo, dál jsou tady takový kuličkový, mořský koní, prasátko má náušnice, vlk, liška, žirafy, kůň, no tak tady je zebra, tu jsem taky musela položit, protože nestála. Tady jsou tulení, veverky, tito dva jsou klukové prostě, jo, jakože kluci. Křeček, skunk, pepper, kráva má nadšpitěná ouška, holub, ptáci dva, kuře, ptáčkobrouček, nebo nevím, jak to mám říct, tak to řekla i Valinka 8. Bobří, tady tomu se dá sundávat hlava a našla jsem ho na chodníku, což je zvláštní. Tady je taková myš. Tady je fenec. Prostě kdyby jsem je měla aspoň 2, tak by jsem řekla fenci. A toho jsem taky natřpitila. Uši jsem mu natřpitila. Tady jsou lemuři, tento spadl. Tady ten, jak vidíte. Páv. Housenka. Motýlci. Mýval, je to holka, včelka, pelikán, srnka, lasička, lvice, to jsem taky nadšpitila uši, lev, tohle nevím, asi tygr podle mě, já nevím, prostě, jo. Tohle je taková víla, co aj svítí, jak vidíte. Jo, normálně svítí. Tady jsou prostě víly. Tahle ta svítí ve tmě, tady tahle velká. Krásně svítí a i ty křídla, ale nemohla jsem je nandat. Takže tady jsou králíci, vidíte, tady toho drží, mám ještě 2, akorát trošku jinčí. A tady tenhle dá se učesat a zvedá ty uši a mrká, prostě mrká očima. Tento nemá LPS, takže nevím, jestli to je Pet Shopak. Já si myslím, že moc. Trošku asi to jsou ti staří Pet Shopáci, protože já mám teďka 9 a dostala jsem ho, myslím, že ve 5 letech, jo. No, takže prostě tak. Tady jsou ti 2 malínci. Tady jsou rybky, netopíři, berušky, opice, minka, kráp. Tohle nevím, prosím, napište mi do komentářů. Tady jsou klokani, toho jednoho jsem si objednala z Mimi Bazaru a toho druhého k domečku Lopez. Ten domeček vám ukážu až na konci. Tohle je Pennyling, prostě je to panda a ty mašle jsem jí dala od této panenky. Jo, normální panenka, ona měla totiž 2 culíčky. Tady jsou medvědí, tenhle se hýbe. Můžete vidět, počkejte. Takhle se hýbe. Jo, normálně se hýbe. Tu kočku tady tuhle
jsem si našpitila. Jestli slyšíte takové šustění, já mám rozeplou mikinu, tak se za to omlouvám a mě šustí po zemi zip. Ja? Omlouvám se. Prostě kočky. A tady tahle veliká zpívá a může se jí otočit hlava. Počkejte. Třeba tuhle písničku. Jo, pardon. A tahle se hýbe. Rukama kýve a tak. Jo, prostě rukama kýve a mrká. A tenhle pes, pudl, vidíte ho tady, ten bílej, má magnet, prostě jsou to psy, má magnet a nemá LPS a nestojí, bohužel. Prostě psy. Jo, a tenhle nemá taky LPS, to byl, tenhle v sadě byl s tím králíkem, on nemá taky LPS, tak nevím, jestli je to taky pečopák. Tak prostě dostala jsem je na narozeniny, jo. Ahoj. No tak prostě nevím. Když tak mi napište do komentářů, prosím, jestli to vy jenom víte teda, jo. Děkuju. Tihle 4 jsou rodinka. Tenhle je zvláštní, taky nemá LPS, ale nebyl s nimi v sadě. Je zelený, jako kdyby se mu chtělo zvracet a má šrouby, jo. Tak prostě. Jo, normálně, tady jsou ovečky, některý spadly, bohužel, omlouvám se. A ježišmarja. A tady tahle svítí, jo. Prostě jí svítí křídla a má tady taky šroubek a je to pečopák, vidíte sami. No, tak to byla moje celá Little Pet Shop sbírka. Jo, normálně. A teď vám ukážu ten domeček. Jo, jsem vám chtěla ukázat ty třpytky, to jsem vám možná neříkala. Takovéhle třpytky, jestli si je chcete koupit, tak. Mamka mi je koupila buď v Kauflandu nebo v Tesku. Nebo v Lidlu ještě. Jo, ve Vyškově. A teď vám ukážu ten Little Pet Shop domeček, jo. Tak jo. Tak jo. Tady je. Jo, mám tam nějaký doplňky, jsme natáčeli s kámoškou jedno video. Akorát ještě tam asi nebude na YouTubeku a já už musím končit. Tady je to škoda. Tak, já už musím končit, tak. Pardon, pořád říkám tak. Tak, zase. No prostě, ahoj.